Před tančením Moravské besedy zahájili místní krojový ples ve Tvrdonicích. Už několik let ho společně pořádají stejní chlapci a děvčata. Tento rok byla ta účast docela slabá, protože je hrozně moc plesů právě. Tady na okolí je tuším 7 plesů. Za posledních asi 4 roky je nás stejně, ale ubývá to. Z přespolních vesnic si přijeli zatancovat krojovaní z Moravské Nové Vsi, Hrušek, Kostic, Poštorné, Dubňan, Vnorov nebo Novosedel u Mikulova. Přijela jsem ze Vnorov a reprezentuju vnorovský kroj. Je to vlastně okolí Strážnice. U nás to bylo takové složitější, že my jsme vlastně Sudety bývalé. Takže tam se vyvinulo v podstatě něco, co jakože my jsme si to dali dohromady a jsou tam prvky jako i z jiných krojů, ale základ je teda v Kyjovu a Mistříně. No. Přijeli jsme z Dubňan, budeme tady mít vystoupení a na sobě mám kroj kyjovský. Celým večerem provázeli muzikanti z dechové hudby Svárovanka ze Strážnice. V programu je pak vystřídali tanečníci z folklorního souboru Důbrava z Dubňan. Za doprovodu cimbálu zaspívali a zatančili krajové tance. Na sobotním krojovém plese ve Tvrdonicích se společně bavilo asi 200 lidí. Teď už se chlapci a děvčata z místní chasy chystají na fašankové zábavy.